Aha, to jste nečekali, co? Tak, možná nic nevidíte. Vlastně už vidíte? Už vidíte, takže já tady těžím kámen, abych si mohl udělat na celém světě protiatomový úkryt. No, ukážu vám něco dalšího pak, ale protiatomový bunkr, musíš takže trošku mám lagy. Budete muset přežít. No, doufám, já mám strašně lagy, takže já hraju na takovém jiném světě, na tom placatým, a mám tu kámen. Což je hlavní. Teď si budu stavit protiatomový, tady proti creeperovej, jako proti creeperový bunkr, nebo něco také. Mám takový malý bunkr, ale to mě docela napadne. V příkopu byl ten creeper a ten bouchnul, takže v mé travce trošku bouchlo. Já mám příkopovou travku. Vidíte něco? Asi ne. Vidíme teď, už vidíte? Musím koukat na to. Jo. Takže teďka ježím kabelstone většinou. No, kabelstone nový. Ochrany. Letlo stát 3 bloky. Že budu potřebovat hodně toho. No to také spíš hradby, jakoby. Doufám, že to víc přežiju. Než nějaký bunkr a tak. Mám kravičky, takže jako jídlo je postaráno. Kouknu se. Hraju nemírně, tak. No, aspoň 4 nebo 5 staků, takže budeme popecávat. No. Takže jako železa tu moc nemám, ale daří se tu. Budu rád, když budete sledovat videa. No a si vám za chvilku ukážu, jak to vypadá venku. Teď běžím. Jo, menší lagy při tom běhání. Tak. Doufám, že budete sledovat víc videí, když nám to dělá. Víte, já jsem tady. Natáčím. No, už jsme skoro na konci. Někdy hraju s kamarádem, ale budu točit sám, nebo někdy s kamarádem. Tady je můj dům. Nebych mohl dělat toto. Tak, ať to má další, tak. A já mám ukážu, jak to vypadá, pokud tam není má. Mám takový bunkr. Abych mohl do nich fajtovat ten tudy. Tady mám toto a tady je moje brána. Přes příkop a tam někde bouchnu ten creeper. No to jsou moje jako výšky. Ukážu, jak tam bouchnu ten creeper. Vidíte, to má to takovou věž nahoře ještě. Jako docela skvělý to má. Já hraju za holku, protože to mi poradil. Nebo poradil to mi, ten skin mi dal kamarád. Jak budu hrát za Steva nebo za Michaela. Jsem kdo se gujne. A tady. No, trošku jsem si tady zastavil svoji trapku, trošku jsem to zpravil. Oni také přijdou, spadnou sem a já budu zase dohajtovat. To má nějaké špatné. No, přišlo na to. No. Jinak bych mohl osvítit. Já už nebudu skýdovat. No, bychom trochu. Sakra, to jsou ty lágy. Ještě osvítím krabičky. Ať tam nejsou špatně. V noci.
dneska budu za chvilku půjdu spát, asi za hoďku nebo za dlouho. No, tak, kravičky. Čečiniňu, nemám obilí. Ale ty budeš mu zavřít. To něco může. A zamítě. Já chci kouřit, já jsem brnění. Nejsem takový solidára. Z toho nedá to brnění. A krávu, už jsem brnění. Jsem brnění. Počkej, ne, nematej se tam. Tam nepatříš, ty patříš do nebe. Máme brnko? Ne. To takhle jako ne. A ty tak, ty mi dáš brnko, ty mi dáš to pro brnko, jo? Naše brnko? Jo, dáme brnko. Jestli mít nějaký brnko, tak to myslím jako kůži. Jsem takový, ale bylo úplně pozory. Rychle, super, to je epic. Než se musíme do našeho domu. Vyberete tudy, zavřete dveře, ty pak budeme jít železný, projdete tudy, spadnete do díry, zavřete za sebou a jste v bezpečí. I před creeperama. No, a já se s váma rozloučím. Čau, lidi!